A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Ztracený. Děvče, vy jste přišel, jako on to vypadá, že venku se něco děje, ne? Z vojny nejdu. Ne. To je můj úbor, který jsem dneska dostal od našeho stylisty na náš velký koncert, na který vám mimochodem jako dárek nesu lísky. Jo, tak to jste hodnej, děkuju pěkně. Těch asi dostáváte ale spoustu, že jo? Máte s tím nějaký problém? Ne, to ne, jenom se... Jakože vám to přijde líto, mě to dá. Nejste tak překvapený, ale tak třeba někdo bude mít radost. Ne, já s toho mám taky radost, já vám děkuju. No a jenom, že jsem dostal to sako, tak jsem si říkal, kam jinam si ho vzít poprvé, než k vám. A vám ho dal stylista? Tak ano. A to on může takhle vás stylizovat podle jeho vůle, nebo jako vy do toho nemůžete mluvit? To je tak jako naše společná představa. No ale pane Ztracený, prosím vás, vy bydlíte v Železné Rudě? Jo, naši pořád. No to vám nelíbí vzpomínky. Jo. Jak to? No mě potom tuď vrátili z hranic, když jsem měl za bratrem, když si je po 13 letech, tak mě vrátili, takže já když slyším Železná Ruda, tak vidím hned pohraničník. A to ještě bylo, to už byly hranice otevřený? No kdyby... kdyby nebyly, tak to takhle, chápu. Kdyby byly otevřený, tak by mě nemohli vrátit, no. Že jo? To bych musel sehnat nějaký vraceče, aby mě jako vrátili. To bylo v hlubokém komunismu ještě, ale mám to tak natrvalo spojený. A jinak se tam žije dobře? No, tak je to trošku složitější. Jako tam je hodně Vietnamců, ne? Už tolik ne. Ne? Dřív to byla taková... Jako a kde jsou teďko teda? Nevím, odešli, nechali tam i pár prázdných výloh, což no. Vlastně původně jsme hrozně chtěli, aby tam nebyli, a pak vlastně jsme chtěli, aby tam zase byli. Oni jsou docela fajn. Ne to jo, ale oni se tam nějak hodně už tolik ne, už to tak není. Železná Ruda začíná být docela hezký město. Celý se tak on je v krásném místě, že jo? Je, na Šumavě, ano, je to takový romantický. Byly tam taky, ty bordely tam byly, ne? 25. 25 bordelů? Bylo tam 2400... Ježišmarja, to bylo těžký, vůbec nevejít do bordelu vlastně. No, a já jsem celou školní docházku chodil právě ulicí, kde byly 4. Vy jste chodil u ulicí? Ráno, no, tam vypadávali ty Němci přiopilí z těch bordelů. 2400 obyvatel a 25 bordelů tam bylo. Prosím vás, to tam pracovala většina města teda? Já nevím, já byl dítě, já tam nikdy nebyl tenkrát. Vy máte dítě chlapečka, že jo? Ano. Jak je starý teď? 6letý, Mareček. 6letý. No ale přitom máte s partnerkou, s kterou jste se rozešel a pak zase sešel, že jo? No, bylo takový dramatický. No, mě zaujalo, to jsou takový komplikovaný příběh, to nebývá tak častý. Nebylo to lehký, no. A jak se vám to povedlo? No, tak to nevím, tak samo od sebe. Já jsem neměl nějak šťastný období, jsem neměl ve všech směrech tenkrát a nějak jsme šli od sebe a pak se ukázalo, že moje partnerka je těhotná. No, tak to bylo chvilku drama a pak vlastně Mareček se narodil. Říká se, že ty děti si vybírají ty rodiče, tak já to beru tak, že mě přišel srovnat a docela se mu to podařil. Jo, že vás přišel srovnat. Docela si mě srovnal. Příběh líto těm mnoha dětem, co nikoho nesrovnali teda, no, ale, ale dá se to tak, možná se to tak povedlo ve vašem případě. Vypadá to tak, že je na hezkém místě, pak spokojená rodina, všechno je fajn. Prosím vás, jak je to s těma potravinama, jak všichni říkají, že to tam je hodně levnější než u nás? No tak na Rudě to je asi dvakrát dražší než všude a v Německu je to dvakrát levnější, jo. Vy taky jezdíte do Německa? Tak jezdím do Německa, no, lyžovat spíš. Na nákup ne? Na nákupy mě moc neužije. No ne, tak ale myslím potraviny, nebo něco to kupujete v Rudě, jo? No, já nevím, já moc nekupuju ty potraviny. To partnerka je taková, že se o to stará, taková šikovná na ty potraviny. Vy tomu říkáte, že je šikovná? No. Jsi šikovná, můžeš nakoupit znovu. Šikulo. To máme tak jako rozdělený, no. Tak, jo, no. Prosím vás, jak to máte rozdělený? No tak jako prostě... Ona je šikovná, či může nakupovat prát a dělat tyhle ty věci pro šikuly a... Ano. A já jí za to chválím. A my... Je to stále hodné. No. To je pecka, to mě nenapadlo, no. My to máme tak, že ona dělá ze mě prince a já z ní princeznu. No tak, to jak z vás dělá prince, mám představu a teď tu princeznu. Jak... Tak vždycky, když přijedu po těch koncertech, tak se snažím jí nějak jako překvapit. Jo. Ale ono to většinou... A třeba jak, že máte na křivo čepici třeba? Ne, tak třeba, že jí něco přivezu, nebo že jí někam vezmu. A vy jste tenhle typ, co jí někam vezme? Docela jo. Jo. No, tak ono často taky nezbývá žádná jiná možnost, když třeba se vrátím o 2 dny díl. Než, jo, nebo...
tak... Jak o dva, jako o dva dny díl, než jste počítal? No, než jsem třeba řekl, tak pak jsem měl ještě nějakou práci třeba a večer a pak jsem... A kam ji pak vezmete třeba po těch dvou dnech zdržení, tak... No, tak třeba do Plzně, to je taky nejbližší město a tam... A tam ji vysadíte nebo sníste tam? Ne, tam jí třeba něco koupím, nebo no. Vemu jí do mekáče, nebo... A ono se to nezdá, ale takový mekáč udělá spoustu radosti, protože... Takhle. Železný Rudě, jako samozřejmě žádný... Já jsem chtěl říct, skoro, když jste z Rudy. No. Spoustu věcí udělá radost. Začínám pomalu chápat, proč bydlíte v Rudě. Takže možná stačí to. Říct, tady máš Plzeň a ona je odvázaná, že vidíš světlá město. No a děláme to ještě chytře, že třeba když se mi chce na hokej, tak jí to dám jako překvapení. Ten váš hokej. No, řeknu, Váčku, dlouho jsme se neviděli, pojď, strávíme spolu nějaký čas, dneska hraje Plzeň. Víš co, rozdělíme si ten čas na 3/3. Jo. A budeme se povídat mezi nima. S těma třetinama. Jo, o těch přestávkách. A tak to je světice, ta vaše žena. Je fajn. No, ještě abyste nadával, ale teď jak je to s tím vaším zpíváním, tak vy teďko se chystáte na velký koncert, že jo? Jo, ono to totiž je už 10 let, co jsem složil tu písničku Ztrácíš a začal si plnit ten svůj dětský sen. Tak jsem si říkal, že to pořádně oslavím a máme velký koncert ve Forum Karlín, takový velký sousto, tak na tom 8 měsíců pracuju a za pár dní to vybuchne. Jo, teďko jste jako spořádaný teda, připravený. Takový rozumnější. Jako myslíte, jako od kdy? No, od té doby, kdy jste se trošku ztrácel, tak... Tak to už jsem spořádanější. Jo. No a co hudebně, máte tam nějaký posun, nebo se držíte toho svýho? Mám pocit, že se teď tak jako hudebně daří, jsem takový skladatelsky plodnej. Jo. Jo. A skládám písničky, které mě vlastně hrozně baví hrát. A dokonce jsem začal skládat jako pro jiný, co jsem se docela našel, já jsem původně moc nechtěl, protože jsem tak jako byl lakomej a říkal jsem si, proč někomu dávat dobrou písničku a teď vlastně mám radost, když někdo zpívá. Po tomhle koncertu, co máte za plány potom? Pak vydám desku. A jak ji vydáte, jako CDčko? CDčko, no, mám hodně těch písniček, tak už vím, jak bude vypadat obal, vím, kde se bude křtít a jak se bude jmenovat, ale ještě nevím, ty písničky přesně nevím. To zásadní mi ještě chybí, ale... A jak se to bude jmenovat? Vlastní svět. Jo. To já tak jako vlastně mám a to mě na tom baví nejvíc, že si tam tak tvořím ten vlastní svět a když pro někoho skládám, že jako jsem takový empatický, se vžívám do jejich života a pohledu a věku, to je hrozně hezký na tom. A jde vám to? Docela jo. Teda jako mám z toho dobrý pocit. No ne, ale jestli máte takový pocit oprávněně, jako že se umíte vžít do těch pocitů druhých? No a hlavně mi to prostě baví, člověk si tak jako odskočí. A ne, jestli jste třeba vystaněli na tu ženu, jaký je, když se těší na hamburgera, že by mohla dostat něco lepšího třeba. No, mám písničku i pro ní třeba. Jo? Jak se jmenuje? To je tajná písnička. Tajná? No, mám třeba jednu písničku. No tak ne, vy jste říkal, že máte pro ní, teď už říkáte tajná, ty říkáte... Já to totiž nechci odkryt, protože... Ne, to tak to neodkryjem. Na tom koncertě... A ona bude na tom koncertě? Bude samozřejmě, no. Jo, tak to jo. Ale mám třeba písničky, které nemá moc ráda. Třeba písničku Sex s ex. Nemá ráda? Moc ne. Dokonce mi jednou řekla, že... Prosím vás. Když jsem ji složil, řekl zblázen, a jestli ji vydáš, tak od tebe odejdu. Myslíte, že máte nějakou vadu, jako z hlediska partnerství? No, nemyslím si, ale samozřejmě... Já jsem si taky říkal. Jo, ale... No, když se tím tak přemýšlím, tak pár bych asi mohl být. Třeba jsem takový v některých věcech autista, že nemám rád změny moc. A mám rád, když jsou věci jako na těch místech, kde mají být. Jo. Jako jaký věci? Všechny? Všechny, prostě všechny. No. Jo. Ovladače, hračky. Hračky? Třeba malýho hračky, tak... Jo, malýho, já myslel, že chcete mít svoje hračky. To tam třeba máte od dětství, že tam chcete mít pořád, to ne. Ne. A žena teda doma, v kuchyni nebo... Ne, to ne, to mi to jako tak vaří moc dobře, no to jo. Je šikovná. Je šikovná. Strašně. Na nákupy, na vaření šikula. Ne, ona je šikovná na spoustu jiných věcí. Jo. A hodně unese, ne? Ne. To zase ne, to pozor. A v tom já jsem zase tak vychovaný, že jako všechny ty tašky nosím a otvírám dveře a když je něco potřeba, tak prostě jsem tam jo. A chráním. No to jste hodné. No. Kdy jste naposled chránil? To se nespomínám, ale kdyby bylo potřeba, tak... Tak jste připravený. Tak jsem prostě
připravený. Jste štědrej, jako. Dobrosrdečný a štědrej. No, tak jak říkáte, no. No tak vám budeme držet palce. Tak děkuju. Marek Ztracený. Oni vás trošku přeportujou a já mezi tím pozvu naše další hosty.